Nazdar. Čau. Čau, Nazdar. Děpis. Ty vole. Ty vole kluci, je to v prdeli, ty vole. Jsem ve strašném problému a stresu, ty vole. Já jsem zjistil, že asi trpím komplexem méněcennosti. Jako, já vím kluci, že si nedovedete představit jako asi co to je, ale prostě hele, já prostě to je prožívání prostě nočních můr, prostě to tě prostě pronásleduje každý den prostě v práci, vole, ve škole, v běžném životě prostě, to je jako já vím jako, že třeba to úplně pro vás není jako úplně tak, ale já se z toho třeba nemůžu probrat, kolik dní třeba nespím, ale jako zjistil jsem, že mi na to něco pomáhá, jako hlavně vy, jako kamarádi, ta podpora, to je prostě fakt dobrý. Fakt jsem rád, že jsme se sešli, vole, ve třech na lavičce. Fakt jo. Ty vole, normálně já mám novou práci, ty vole. To bys nevěřil. Hej, kurýrní služba, rozvážím libový prachy, přes časy mi platí, já jsem úplně za vodou, kámo. A poslouchej, přítelkyně, ty vole, ta je, ti říkám, kámoši, no problém, no stres, ty vole, já jedu Prahu, já jedu ve velkým stylu ti říkám, že jedu. Nádhera, ty vole, nádhera.